Ahoj, já jsem Jiří z Černoboru a dnes bych vám rád řekl něco o svátku Nowruz. Jeden z nejstarších svátků jara se slaví na území Kurdistánu, ale v různých obměnách jej můžeme nalézt v mnoha zemích Střední Asie i na Balkáně. Nowruz, nebo také Noruz, doslova nový den, je prvním dnem jara a začíná jim íránský kalendář. Svátek má kořeny v zoroastrismu a jeho začátek připadá na den jarní rovnodennosti. Letos tedy na 20. března. Po 2 týdny budou věřící z komunity zoroastristů, muslimů a bahájistů, ale i dalších tradic, slavit příchod jara, nový počátek a obnovu přírody. Dle tradice určil za počátek kalendáře jarní rovnodennost prorok Zarathustra ve 2. tisíciletí před naším letopočtem. První historické zmínky o svátku máme však až ze 6. století před naším letopočtem, kdy ve městě Parsa, známějším jako Persepolis, náboženském centru Achajménovské říše a letním sídle králů vypočetla vrstva zoroastrických kněží jarní rovnodennost na 20. případně 21. března. V roce 515 před naším letopočtem, pak před perským králem Dárejem Velikým, jenž se zval vládce okolních zemí, proběhla velká ceremonie a rituál na oslavu počátku nového roku. I když je svátek založen na výrazně astrologickém motivu, je hluboce zakořeněn i v perské mytologii a v příbězích o přemáhání zla dobrem a tmy světlem. Nowruz byl společně se svátkem ohně jménem Sadeh, slaveným uprostřed zimy, jediný svátek, který přežil i společenskou reformu, způsobenou nástupem islámu v 7. století. Oslavám předsedali i chalífové a během dynastie Abásovců se stal Nowruz hlavním královským svátkem. Po zániku chalífátu a opětovném výskytu perských dynastií byl Nowruz povýšen na ještě důležitější událost. Bujovci, což byla dynastie vládnoucí v letech zhruba 945 až 1055, oživili starodávné tradice a obnovili mnoho menších oslav, jež byly v období chalífátu zrušeny. Ani turečtí či mongolští okupanti Íránu se nepokusili Nowruz zrušit ve prospěch žádné jiné oslavy. Nowruz tak zůstal hlavním svátkem v perských zemích. Současná forma svátku se příliš neliší od té, kterou měla například před 100 lety. Úterý před Nowruzem bývá nazýváno předvečerem rudé středy. Lidé zapalují ohně, přes které přeskakují a odříkávají přitom větu Zardy jeman astoch sorkije toch azman. Omluvte mu výslovnost. Volně přeloženo jako vrať mi mou krásnou rudou barvu a vezmi mi mou nezdravou bledost. V praxi však začínají přípravy již několik týdnů předem. Takzvané vyklepávání domu označuje velký úklid obydlí se snahou zbavit se nepotřebných věcí a připravit se na nový začátek. Během příprav můžete v ulicích spatřit čištění koberců, vymetání prachu a tak dále. To vše by mělo rodiny připravit na společné jídlo a haft sín, tabuly obsahující 7 symbolických věcí. Těmi jsou sabzech, naklíčené obilí či luštěnina, symbol znovuzrození. Samanu, sladký puding, symbol dobrých momentů života. Sip, rudé jablko, symbol krásy. Senjet, perská oliva, symbol lásky. Sír, česnek, symbol zdraví. A sumač, česky škumpa, rudá rostlina díky červené barvě, symbol úsvitu, porážky tmy a vítězství světla. Serkech, ocet, symbol stáří a trpělivosti. Na stole se dále objevují knihy moudrosti, zpravidla Avesta. Poté zrcadlo symbolizující oblohu a sebezpytování. Svíčky jako symbol světla a božství, mince kvůli bohatství a malovaná vejce kvůli plodnosti a zrození. Centrem mnoha hostin je však většinou sabzi poloba mahi, bylinková rýže s rybým filetem. V den jarní rovnodennosti členové rodiny počkají do přesného momentu, kdy slunce překročí rovník a poté začne veselí, hudba a předávání dárků. Tradičním přáním je Nowruz Mubarak, požehnaný Nowruz. Následující 2 týdny mají Íránci obvykle pracovní volno. V ulicích probíhají kulturní akce, hudební a básnická představení, taneční ukázky i sportovní utkání. 13. den Farvadinu, 1. měsíce kalendáře, se tradičně slaví mimo domov. Například na pikniku s přáteli. Lidé totiž věří, že byl 13. den prokletý a kletba se dá zlomit pouze tak, že bude člověk venku v přírodě. V roce 2009 byl svátek, který ročně slaví přes 300 milionů lidí, zapsán do seznamu nehmotného kulturního dědictví UNESCO. Díky za pozornost.